Ahoj, vítám vás na mobile.cz u videopohledu nové Lenovo X1 Yoga, což znamená naprosto špičkové zařízení, které je vůbec prvním notebookem na světě společně s HPčkem, které poskytne OLED display, pokud si ho tady zaplatíte navíc. Jinak má konvertibilní konstrukci a naprosto špičkovou výbavu materiály, protože to je ThinkPad od Lenova, takže se na něj pojďme podívat, jak se Lenovo tento nový notebook povedl. Řada ThinkPad u Lenova představuje vůbec to nejlepší, co může výrobce vyrobit, a do této řady dává svoje největší inovace. A to samé platí také o konvertibilní X1 Yoga, která byla představena zde v Las Vegas. Největším lákadlem bezesporu je nový OLED display, který je jedním slovem úžasný, má velice saturované barvy, a pokud si ho porovnáme s klasickým displejem IPS-kovým, který má klasická verze, protože OLED display je ta příplatek, tak je vidět opravdu obrovský rozdíl. Na druhou stranu ty barvy nejsou příliš reálné, jsou hodně saturované, hodně přesvícené, takže je to opravdu hodně na efekt. Každopádně černá je opravdu výborná, pozorovací úhly jsou také ještě lepší a ten displej vypadá jednoznačně parádně. Samozřejmě, ale pokud chcete, tak se můžete spokojit i s klasickým IPS displejem, u kterého si můžete vybrat několik rozlišení a variant. Jinak je to ale klasická X1 ThinkPad, to znamená bez jakýchkoliv kompromisů na materiálech a výbavě. Dolní část je z magnézia, horní část s výjimkem je z karbonu, z karbonových vláken. Vzhledem k tomu, že má notebook v přízvisku jméno Yoga, tak je to samozřejmě konvertibilní notebook, takže můžete základnu přetočit takto dozadu a můžete si z notebooku udělat tablet, případně stan. To už známe z ostatních notebooků řady Yoga, které už jsou nějakou dobu na trhu, takže zde vás to asi nepřekvapí. Co vás ale určitě potěší, tak je celková výbava notebooku. Uvnitř může být až Core i7 procesor a výborná výbava celkově, takže co se týče výkonu, tak rozhodně nebudete strádat. Vevnitř může být až 16 GB RAM úložiště, 1 TB SSD úložiště a samozřejmě, co se týče dalších funkcionalit, tak zde nechybí čtečka otisků prstů, která je takto pouze dotyková, stejně jako na telefonech, takže není potřeba přejíždět. Máme tady velký pohodlný touchpad, podsvětlenou klávesnici, která se stejně jako u předchozí Yogi zková do základny, když si takto ten tablet přetočíte, takže nehrozí, že byste si těmi klávesami například něco vyčistili na stole, a když ji otočíte zpátky, tak je vidět, že ty klávesy zpátky vyjedou, abyste na nich mohli psát. Vypadá to docela zajímavě. Nechybí také dotykové pero Stylus, který je takto z pravé strany a můžete potom tím docela hezky psát na displeji. Máme zde kromě klasických ovládacích tlačítek také dvojici USB konektorů, HDMIčko, a na druhé straně potom máme další USB konektor, tady máme různé display porty a tak podobně. Bohužel ale chybí USB Type-C, které bych rád viděl, a což je trošku škoda, doufejme, že do další generace se Lenovo pochlapí. Zadní strana potom skrývá slot na micro SD kartu a také na micro SIM kartu, protože ThinkPad Yoga X1 Yoga má i také LTE modem pro připojení na cestách, což se rozhodně může hodit. Celkově to je tedy notebook bez jakýchkoliv kompromisů. Je to opravdu špička, se kterou se Lenovo rádo chlubí. Výdrž baterie má být až 9 hodin, takže i přes vysoký výkon a konvertibilní konstrukci je to opravdu celkem držák. Ještě jsem nezmínil celkové rozměry a hmotnost. 16,7 mm tenké tělo není úplně to nejtenčí, co můžete na trhu najít. Na druhou stranu zde máte kompletní výbavu, co se týče portu, a něco tenčího by bylo až zbytečné. Každopádně velmi mě zaujala nízká hmotnost. 1270 gramů na notebook se 14-palcovou lopřičkou a s takovouto výbavou je opravdu špičková hodnota. A musím říct si, že třeba v ruce působí velice lehkým dojmem a na zároveň je velice pevný. Ta základna se nemá tendenci ohýbat i přesto, že ten notebook
je v podstatě je takto vybavený a je poměrně velký. Takže za mě za konstrukci a celkové zpracování opravdu velký palec nahoru a je to prostě ThinkPad a v tomto směru žádné kompromisy nesnese. No a pokud by vás to náhodou zajímalo, tak ano, i tady máme svítící červenou diodku u loga ThinkPad, nepostradatelnou součást notebooku této rodiny už po mnoho let. Tolik tedy Lenovo ThinkPad X1 Yoga OLED, je to opravdu špičkový notebook, za který si ale nechá Lenovo poměrně hodně zaplatit. V prvním čtvrtletí, to znamená v tomto čtvrtletí, až přijde na trh, si za něj Lenovo řekne 45 tisíc korun. A to mluvíme o té základní výbavě bez OLED displeje, pouze s IPSkem, a které je mimochodem může být i matné, i když je dotykové, což rozhodně několika lidem udělá radost. A se základní výbavou, ale pokud si chcete do notebooku dát OLED display s 3K rozlišením, to znamená 2560x1440 pixelů, případně ještě další výbavu, tak si připravte ještě o několik desítek tisíc korun více. Každopádně za tu cenu dostanete to nejlepší, co Lenovo momentálně umí vyrobit. Tolik tedy videopohled na Lenovo ThinkPad X1 Yoga, odsud z Las Vegas.